Ocitli jsme se v polovině našeho seriálu, který připomíná 40-letou historii divadla Járy Cimrmana. To původně vymyslel Jiří Šebánek, vlastně jako Kratochvíli. Jeho myšlenku parafrázuje Ladislav Smoljak spolu se Zdeňkem Svěrákem. Hejte, naši tátové mývali kuželky. Chodili prostě v neděli dopoledne koulet, pak šli na oběd. A když se vzdrželi, tak manželka by jenom přišla, ale netroufla si jít dovnitř. Jenom zkázala, aby starý už přišel na oběd. A říkala, to bylo takový hájemství pro mužský. Měli prostě svůj kuželník. A to divadlo bude taky náš kuželník. Vzpomínáš si na to, jo? Taky jsme hráli jenom dvakrát týdnu, čili se to podobalo takovému svátečnému. Mluvili jsme o prvních hrách, Svěrákově aktu, Šebánkově domácí zabíjačce, Smoljakově vyšetřování ztráty třídní knihy. Představili jsme si první společné dílo autorského tandemu Svěrák-Smoljak, Vražda v saloním kupé, následoval Němý Bobeš, kterého v Malostranské besedě viděl i Jan Werich, a po něm operní jednoaktovka Cimrman v říši hudby. V sedmém díle se zaměříme na rok 1974 a sedmou hru divadla Járy Cimrmana Dlouhý, široký a krátkozraký, která málem byla poslední. Podzim s Járou. Seriál Radiožurnálu ke 40 letům divadla Járy Cimrmana uvádí Vladimír Kroc. Začneme ještě na sklonku roku 1973. 14. listopadu měla obnovenou premiéru hra Akt. Po srpnu 68 se ukázalo, že ta hra Akt je nehratelná kvůli tomu, že tam byla jako směšná postava příslušník VB. A tak ta hra byla stažená a pokusili jsme si ji v roce 73 navrátit na scénu. A to tak, že já jsem trošku vylepšil seminář, že jsem tu hru jakoby včlenil do Cimrmanovy doby a v tom semináři jsme vysvětlili, že jsou tam prvky toho originálu, ale ty zase mizí a tak. A tady mám napsáno, že jsme uvedli 14. listopadu 73 opět na jeviště Akt. Po mnoha diskusích jsem uznal, že příslušník BB se v našem divadle objevit nemůže a nahradil jsem ho tedy sexuologem. Obavy, že bez SMBáka nebude hra taková, jaká byla, nám rozptýlili diváci a tím se nám podařilo, co jsme chtěli hrát, všechno, co jsme napsali. Zajímavý je, že když se zase doba převalila do atmosféry, kdy ten policista by na scéně být mohl, tak už se nám do toho nechtělo, protože ten sexolog nám připadal lepší. My s kolegy v poradně často nevíme, kam dřív skočit. Vás, pane Šilo, jsem si musel vzít jako takový melouch. Naštěstí tady mám kousek vedle jednu velice silnou erotomanku. Těžký případ, takže vás vezmu jedním vrzem. Rok 1974 vyhlásila OSN rokem životního prostředí. V České republice přibylo 70 tisíc obyvatel. Provoz zahájila linka C pražského metra. René Rubik vynalezl Rubikovu kostku. Narodil se atlet Roman Šebrle, zemřel herec Jaroslav Marvan. U dětí propadla pohádka divadla Járy Cimrmana Dlouhý, široký a krátkozraký. Věřte nebo ne, vznikla vlastně na příkaz. To jsme byli ve svazku státního divadelního studia a Reduta byla takovou jeho dílnou a bylo nám doslova přikázáno, že musíme napsat další text, protože to je dílna a tam se nemá reproduktovat to, co je napsáno, ale mají pořád vznikat nové věci. Tak jsme tu pohádku napsali vysloveně na příkaz. No ale zaplať pánbu za to, protože do dneška ji máme rádi a jsou některá místa, která já vysloveně miluju, jako je třeba scéna ve sloji Děda vševěda. Já jsem s obrem hovořil. On tu byl. Tady seděl, jak sedíš ty. Ty, ty a ty. Tady všude seděl. Já jsem mu to samozřejmě vytkal. Já jsem mu to řekl přímo. Podívej se, koloději, já to všechno vím. Ale prosím tě, nedupej. Jsi snad králík, koloději?
takhle jsem se ho přímo zeptal. Jsi snad králík? A on odpověděl, že ne. Proč se autoři Zdeněk Svirák a Ladislav Smoljak vůbec rozhodli pro tento žánr? My jsme střídali žánry. My jsme právě na začátku se rozhodli, když jsme vlastně jako první společnou věc udělali tu operetu Hospoda na Mítince. A když jsme si říkali, co dál, tak jsme si řekli, tak detektivka, Vražda v stolním kupé. Němý Bobeš zase byla taková ta hra, která se rekonstruuje před očima diváků, čili zase taková zvláštnost. Po Němým Bobši je opera, že jo, to jsme udělali. A pak jsme řekli, chybí nám pohádka a to jsme si, vzpomínám si, že jsme si říkali, víš, jak bude krásný, když uvidíme Miloně Čepelku v růžových kalhotkách prince s čepičkou na hlavě s peřím. To nás jako lákalo, že takhle to bude na tom jevišti vypadat. Jsem princ Jasoň. Zítra tomu bude rok, co jsem opustil otcovský dům a od té doby jsem stále na cestě za princeznou Zlatovláskou. Kolikrát již padám únavou, ale stačí, abych ani jen pomyslel a nová síla mě postaví opět na nohy. Jak ta musí být krásná. Znám ji zatím pouze z vyprávění a už hořím. Co teprve až ji spatřím. Jenom jednoho se bojím, aby nedojel dřív můj zlý bratr Drsoň. Ten se chce také ucházet o její ruku. Víte, děti, kdyby jeho úmysly byly čisté jako mé, uhnul bych mu z cesty. Ale tomu jde jenom o bohatství. Jen aby princeznu neobloudil svým luzným zjevem. Jsme si totiž pro rozeznání podobni. Zkoušky pohádky, čtu ze svého deníčku, probíhaly v atmosféře smrákání nad redutou. Řeči o tom, že Státní divadelní studio musí přenechat redutu agentuře Prakokoncert, aby mohla plnit vládní úkol 212 a vytvářet tu jakési vzorové programy, se proměnily v jistotu. Stáli jsme jako už tolikrát před otázkou, co bude dál. V případě, že by u příležitosti ztráty provozovny došlo k likvidaci divadla Jary Cvermana, chtěli jsme, aby se nikdo nemohl ohánět tím, že už stejně nic nového neprodukujeme. Proto jsme první čtyři představení pohádky uvedli ještě v závěru té sezóny 73-74, aby byla na světě a nemohl nikdo říct, že netvoříme. To je princezna Zlatovláska. Co jsi myslel, ty bláhový? Myslel jsem, že jsi Rudolf. Ale Rudolf, to je její bratr, to je ten, jak vám přijel na svatbu, sám jsi to říkal, ještě jsi spochvaloval, že mu sluší ty vousy, jak si nechal narůst. Bože, to je práce pro dceru tohle. V případě, že tento pán je princezna Zlatovláska, pak myslím, že Rudolf nepřijel. Krále v ukázce hraje Oldřich Unger, princeznu Zlatovlásku Petr Bruckner a prince Jasoně Miloň Čepelka. Byla to poslední premiéra v redutě. Divadlo muselo přejít pod agenturu Prakokoncert. Ta přebírá i dekorace, rekvizity a kostýmy. Reduta přestala patřit Státnímu divadelnímu studiu. Byla předána Prakokoncertu, což byla hudební agentura. Nám řekli, že se pro nás nic nemění, že jenom budeme mít jinýho provozovatele, jenže to byla taková past, to jsme dodatečně zjistili. To nám řekli na začátku sezóny a brzy nám řekli, že budeme hrát jenom do konce kalendářního roku. No a protože je to hudební agentura a nebude dělat divadlo. A kromě toho, umělecká úroveň, jak napsal soudruh doktor Santo, tohoto divadla upadá. Je to pořád stejné, a nic nového netvoří a politicky nějaký výhrady. No a čili my jsme se octli v neřešitelné situaci, že oni nám řekli, protože nejsme hudební, nejsme dobří, takže se s námi loučí, ale veškerý majetek, který jsme k tomu hraní potřebovali, si nechali, to patřilo jim. Kostýmy, kulisy, rekvizity, pásky a takovýhle věci, pokud to někdo neukáže. Čili my jsme se stali partou lidí, kterým měla v hlavě texty a uměla to hrát, ale neměla k tomu nic. Milé děti, myslím, že mě všechny dobře znáte.
Vytírko, že jsi mě hned poznal. I ty, Alenko, ve třetí řadě. I ty, Pepičko, tam vzadu. Vždyť jsem váš starý dobrý známý, dlouhý, široký a bystrozraký. Pravda, chybí vám asi moji dva společníci, dlouhý a široký. Říkáte si jistě, kde pak asi jsou? Kam pak se nám ti čerchmanti schovali? Neschovali se děti, umřeli. Tehdy jsme si řekli, my nesmíme přestat hrát, protože jakmile se roznese fáma, že Cimrmany zakázali, tak nás opravdu zakážou. Vzdejme Vševědovi hold, jak jsme si to nacvičili. Práva roste, ty to víš, slunce svítí, ty to víš, vítr duje, ty to víš, na všechno nám odpovíš, ty děde Vševěde, dědešku náš, ty všechno víš. Jak je krásné všechno vědět, jak je krásné všechno znát. Nevnesu jí tíše sedět, pozorovat svět a hrát. Nevnesu jí tíše sedět, pozorovat svět a hrát. Tráva roste, ty to víš, slunce svítí, ty to víš, vítr duje, ty to víš, na všechno nám odpovíš, ty děde všem jede, dědečku náš, ty všechno víš. Bez kulis, kostýmů i rekvizit vystupuje divadlo Járy Cimrmana na alternativních scénách v divadle Březnické a na vysokoškolských kolejích. Já vím, že jsem hrál Hospodu na Mítince v pyžamu. Jako že jsme neměli vězeňský obor pyžamu. Já jsem hrál v trenýrkách toho kolonela ve svých kraťasech a svý skautský košily. No, prostě improvizovali jsme a místo kuli jsme tam měli nápisy, dveře a tak. No a ty studenti to brali velice dobře a my jsme tu dobu překlenuli díky jednak studentským klubům, to bylo vlastně mládežníci, že jo, SSM. A díky tomu, že nás pak zachránil ředitel divadla na zábradlí Vodička, který ty kostýmy a kulisy vylovil z té reduty, nebo vymoh, a že nám je uskladnil... Reduty z Pragu koncertu. Z toho, no, z reduty, která patřila Pragu koncertu. No a že nám je uskladní v divadle na zábradlí a dal nám tam taky asi týden hraní. No a my jsme se jako tím zlegalizovali. A nejhorší ze všeho jsou trpaslíci. Ty potvory vám vlezou všude a strašně rychle se množí. Já je chytám. Co s nimi potom děláte, když je takhle chytáte? Většinou je zahazuju. Ale mám švagra a ten si je nechává na chod. A teď přišel, to si pamatuju, Pavel Vondruška a říkal, že je třeba najít nám jako divadlo metodou z hora. Z kopce, metodou z kopce. Ano. Ano. Protože předtím jako dirigent Národního divadla dělal něco pro Prahu 4, takže tam byli vděční, že Národní divadlo něco jako provedlo. Takže on nás vzal k tomu předsedovi, by to byl předseda Národního výboru, nebo člověk, který měl na starosti kulturu v Praze 4.
a prezentoval nás jako přátelé, který dělají podobné věci, jako on dělal pro ně. A ten člověk o nás moc nevěděl, samozřejmě nevěděl, že jsme na pokraji zákazu. A ten řekl, no do, já myslím, že byste mohli hrát na Novodvorský, tam máme takový sálek, my to teda malý sálek, ale kdyby vám to vyhlo, myslím, že ano, ano. A on vzal telefon a zavolal tý soudružce, která tomu velela tam. A my jsme tam přišli vlastně a ona to brala jako, že dostala politický úkol ze zhora. To byla ta metoda zhora. Čili ona nevěděla, co se z toho vyvine, ale myslím, že brzo se to proláklo. A tak nás tenkrát, nevím, jak jsme se dostali. Takže jsme hráli na Novodvorský v takovým loutkovým divadle, ano. Sále. A pak ale se pak přišlo na to, že jim patří ještě v Bránické ulici jiné divadílko. Nebylo to Bránické divadlo, ale v téže ulici o 100 malinký, metrů. Malinký, takový v prvním patře to bylo, no docela dobrý sále. Tam jsme se teda uchytili a mnoho let jsme v Bráníku hráli. Bylo to celkem 8 let. 1. listopadu 1975 uspořádal jevištní mistr divadla Járy Cimrmana a také herec Andrej Krop v pražských Počernicích premiéru Havlovy adaptace žebrácké opery. To byl člověk zpětej s divadlem na zábradlí taky. A dneska je to renomovaný režisér, zejména her Václava Havla, a já mám pocit, že on vlastní ten správný klíč, jak ty Havlovy hry dělat, aby promlouvali tak, jak autor chce. Myslím, že autor aspoň mi říkal, že má ten pocit taky. V říjnu přichází do souboru nejprve technik, později i herec Jan Kašpar. Do divadla mě přived Václav Kotek. V roce 75. Já jsem přišel v říjnu z vojny a hned jsem nastoupil k Cimrmanům. A v zápěti listopadu byla premiéra žebrácké opery v roce 75. Andrej Krop se s Václavem Havlem znal z vojny. Sloužili u téhož ženijního útvaru v Českých Budějovicích. Po vojně jsem se s ním znovu sešel v divadle na Zábradlí a navíc jsme se stali sousedi na Hrádečku, což jsme v podstatě dodnes. Asi rok před listopadem 75 dal Andrej Krop dohromady partu kulisáků. Nevěřícímu Havlovi jsme v podstatě někdy v dubnu 75 právě na Hrádečku předvedli nějakou část toho, co jsme v té době měli naskoušeno. On tomu moc do té doby nevěřil, že bychom vůbec nějakou takovou skopičinu mohli provést. Nicméně, když potom nastal čas premiéry, našel se ten sál v těch Čelikovských Horních Počernicích, tak samozřejmě jsem považoval za nutný včas informovat o svých záměrech Cimrmany. Především jsem o tom hovořil s Láďou Smoljakem, doporučil jsem mu, aby jsme se nějak rozešli. On z toho nebyl nějak nadšen a dokonce to pro mě vyznělo, že bychom to mohli zkusit, co to udělá. Nicméně pak došlo těsně před tím představením k tomu, že se nějakým způsobem s tím obeznámil celý soubor a pokud já si pamatuju, tak se Cimrmani rozhodovali, jestli tam na to moje nebo naše představení do těch Počernic půjdou nebo nepůjdou, pak se rozumně dohodli, že nepůjdou. Následky toho představení přišly velice brzo. Byly to následky takový směšně krutý. Třeba hned potom Andrej s námi jel jako kulisák, jako technik na představení aktu do Budějovic. A nezašel jsem smutnější představení, protože všechny lístky skoupili nějaký výbor KSČ, který tam měl školení, aby se nedostalo vůbec na normální lidi. A my jsme hráli do naprostého ticha, protože oni měli zprávu, že teď přijde divadlo, jehož členem je Andrej Krop, organizátor těch Počernic. No a o přestávce jsme si říkali, co to je, co se to děje, oni se nesmějí ničemu naprosto. No a měli jsme tam spolužáka z Budějic a ten přišel a říkal, to jsou partajní funkcionáři a je to dobrý. Oni pořád čekají, že tam budou nějaký útoky a říkají, jsou to jenom okecávačky. Představení bylo označeno za protistátní a Krop musel odejít z divadla na Zábradlí. V této situaci jsme chtěli, cituju z deníku, jsme chtěli Andreje takzvaně živit na černo. To znamená, aby s námi dělal jako technik, ale bez uvedení jeho jména na smlouvách. Na schůzce u Ládi Smoljaka mu vysvětlujeme své stanovisko. Vážíme si jeho postoje, ale nemůžeme jít jeho cestou. Nemůžeme dát na jeho kontakty s ním, což jsou pro ně kontakty s Václavem Havlem, ale chceme ho existenčně podporovat.
Andrej však tento způsob spolupráce odmítl a odmítl dokonce i peníze, které si u nás už vydělal a přestal se s námi stýkat. Andrej Krop dodává, že Cimrmani stáli, jak on říká, na té správné straně. Oni se vlastně ujali, dá se říct, takových obětí v uvozovkách toho počernického představení Honza Hraběta, Honza Kašpar v podstatě v počernickém představení hráli a teprve potom se objevili vlastně u Cimrmanu. Herec Jan Kašpar byl ten, který se pohyboval v disidentských kruzích, i když sám pro sebe označení disident odmítá. Jsem se pohyboval v tom prostředí kolem Havlů a byl jsem takový jako technik, bych řekl. Byl jsem jejich technik. Vašek, myslím, že neměl řidičák, nebo nějaký tam byl problém s papírama, takže jsem jezdil autem. Vašek, no, jestli to uslyšel, bude prskat, je trochu nešikovnej, takže jsem zařizoval různé technické věci, typu nějaký nahrávání, natáčení a takovýhle. Nabízí se otázka, zda s podobnými kontakty nebyl v divadle, které dlouhá léta stálo na pokraji zákazu, problém. V podstatě nebyl. V jednu chvíli sice mě kluci zavolali někde v Bratislavě, myslím Láďu s Dinkem, a položili mi otázku, jestli si myslím, že ohrožuju divadlo. Ale tam byla celá technika, třeba jezdila na Hrádeček, jo, tak jestli ohrožujeme divadlo, ale já byl jako takovej ten, který to způsobil, takže se ptali mě, jestli si myslím, že ohrožuju divadlo. Já si myslím, že neohrožuju a že až oni nebo já získáme pocit, že ohrožuje divadlo, takže odejdu. No, k tomu nikdy nedošlo. Nám bylo jasný, že když člověk chce pracovat proti režimu, být disidentem, takže může vyvíjet tuto činnost jenom ilegálně. Pokud člověk chce dělat něco veřejně, to znamená napsat knihu, uveřejňovat články v novinách, hrát divadlo, točit filmy, to už vůbec, jo. To už byla kapitola sama pro sebe, musí s tím režimem nějakým způsobem vyjít. A my jsme si řekli, že s ním budeme vycházet tak, abychom se jednou nemuseli stydět, že jsme se s tím režimem zadali. To znamená, my jsme se nekamarádili s žádným vysokým funkcionářem. My jsme spíš dělali to tak, aby to tomu režimu nevadilo natolik, aby nás zakázal. Čili jít prostě až na tu hranici, ale nikdy jim prostě nedělat vysloveně jejich propagandu a jako nepodporovat je v tom. Vysvětluje Ladislav Smoljak, jak se divadlu dařilo vyhýbat se zákazům a nezadat si s komunistickým režimem. Mluvili jsme o roce, kdy měla premiéru pohádka Dlouhý, široký a krátkozraký. Se souhlasem vydavatelství Suprafon jsme použili ukázky z této hry, zaznamenané o rok později v prosinci 1976 v Praze Braníku. Se vše v prach řítí. Pryč chce vědět, zda se neocitnem v... Sítí zlého obra, to je, myslím, otázka dobrá, a zda tedy lépe není místo vedne jít až po setmění. Seriál Podzim s Járou najdete na internetu v psané podobě na adrese www.rozhlas.cz/Cimrman, ve Facebooku pak na www.ijurnal.cz/Radio na přání. Za týden se na vaši pozornost opět těší Vladimír Kroc.